Tak vedoucí 3. a 4. oddílu mají pro vás další scénku. Vážení velevážení, vítejte na klání superhrdinů. Uvidíte nevídané, ucítíte necítěné. Bude to brutální, ultimátní, krutopřísný zápas o čest, slávu a o to, kdo je nejvíc nejsuprovější superhrdina ze všech superhrdinů. Ale dost už keců. Nyní přivítejte naše hrdiny! Do prvního rohu přichází Batman a Batgirl! Jejich revírem je Gotham. Jejich tempo je netopíří. Jejich protivníci jsou Joker, Harley Quinn, občas Superman a pro dnešek Spider-Man. Hrdinové z Gothamu pracují ve dne v noci, teda hlavně v noci, a jejich úkolem je chránit tábor přebudov a bezpečnost všech super dětí. A v druhém rohu přivítejme Spider-Mana! Býval dobrým superhrdinou, ale spáchal ten nejhorší zločin. Své schopnosti použil, aby svedl Mary Jane. Snažili se ho chytit, místo toho chytili koronavirus. Nyní roznáší PCR testy po městech, aby se zbavil pocitu viny a očistil svou pověst. Superhrdina, který testuje superhrdiny. Spider-Man. A nyní nechť klání započne. Bojujte čestně a férově. Ať vyhraje ten nejsuprovější! Sražen. Pomoc! Pomoc, můj věrný příteli! Kde se vzali ty prasečí ťápoty na stropě? Spiderwebs, Spiderwebs, umíla vou dolů léhést. Umítež? Sítě plést? Bohužel, jsem se splet. Už k vám běží Spiderwebs. Koušeš krámy drása, no prostě je to krása, tváří se tak roztomile, zvlášť když se mi rejpe v žíle. Mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrám, dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý, každý den projdu terorem. Mám nejspíš kočku s erorem. V českém znění účinkovali
Kari jako Batman, Jose jako Spider-Man, Johanka jako Batgirl a Denča jako Spider-Vepř a Catwoman. Pro televizi Přebudov vytvořila tvůrčí skupina Miloslavy Růžičkové a Jaroslava Brejchy ve spolupráci se studiem Hedvika Bestrika 2021.